On tě podrží. Předtím to stálo jinak, ale. Musíš znova. Takže se podíváme, se na záznamy, jo, dáme to zpátky, tak jak to bylo. Musím pěkně vychytat. Ale možná, Pali, to, máš takovou silnou brzdu. Nemám silnou brzdu. No, tak ani nemusíš to, já tě zkusím vytáhnout. Ať jo, ty takový, chceš frajeřit, tak pojď. Je to takový namáhavější, můžu, jo? Tak můžeš. Tak je zda přišel nárazně. No. Ty vole. Fér, vole. Jo, no. Vypadlo. Já bych ti pomohl, ale taky nevypadlo. Hrdina. Hrdina, utrh vole. Jsem tu, vole. Hrdina, ty karabinu. Já jsem utrh tu. Přetrh karabinu. To už tě nevytáhne. Ježiš. Tak to zamá. To se jako relaxace. Ty vole, to už to máme zamá. Takže to mluví. Teď nevíš, že si točím. To je dobře. To nepoznám. Tak poznám, no. Tak jsem sem vlez. Tam zůstane. Baťoch. Ale hezký. To je nějaký jenom to, ne? Pomný. Já si myslím, že to jsou nějaký traktometry. Tak nám Jarno něco řekně hezkýho, točíš to? Točím. Co? Ale ještě něco řekne, musíš pípat. Jo, pojď sem jezdí. A co se... Dobro kotou. Dobro kotou.